Tak ahoj, já vás zdravím z Vranova, Kenkokrák, a podíváme se tady po městě něco z přehradí, tak uvidíte. Tady máte krásný zámek, tady máte nějakou hradbu. A tady to, co je před náma, je náměstí. Tam, jak vidíte, uprostřed je Mariánský sloup z 15. století. Tady máme mobilník Karolínka. Tady máme takový mlýnek. Jak i z Vranova do Vranova se dostanete se Znojma autobusem, jestli kaj každou hodinu. Vodátní kostelíčky. Tady vidíte krásný zámek, Vranovský zámek, taky možná z toho uvidíte video, uvidíme. A jsme na náměstí. Tady vám teďka ukážu tuhle celu, nostalgický Vranov a okolí. Pokud vám kupuje, tak si to přečkejte. A jak je Mariánský sloup. Tady máme penzion Jelen. Ty jsi žil tady po kravín, že jo? No, do toho kafe. Tady má takový Mariánský sloup. Do popisku vám to dám. Tady okruje se i turistický vláček z náměstí. Ještě se vám ozvu. Takhle je krásný Vranov. Ty pokraviny jsou někde kají, tak nevím, kde je. Tak. Miláček šla koupit kafe nám a tady máte zámek ještě takhle. Tady jsme od poskání ulice, nějaký je kostel. Můžeme se podívat. Zvoní jak. A teď jednu na náměstí. Také ho máte. Tady máte naučnou stezku. Tak.
má takový krásný kříž. Jaká farma byla má v její. Kříž. Nevím se podívat dovnitř. Tady máme kapličku. Tak, my já jdeme zase další místečko. Také je z kostelka a je ono tomu moc vidět není. Uprava kamery. Zase máte zámek. Vrangom nadí. A tady máte ten kostelík, kde jsme byli spodívat. Pěkně vytesané udělání na skále. Za chvilku pojedeme vláčkem na přehradu, tak vám něco nakočím. Je máte ještě jedno náměstíčko. A tady nám dělá Veruňka kuk a pusinku. Díky. Přijíždí vláček. Tak s ním pojedeme. Co? Miláčku, jak se cítíš? Jako blbec ve vláčku. No se podívej, jaké jsou tu chvíli. Jako na panoráma, to se mám dívat. No však jo. Zámek. Hej, máte výhled z vláčku. Jestli vyfotím spíš Veruš ve vláčku. Jako trokle, kdyby to nemohlo. Z toho mám dneska srandu. Ale co je na tom špatnýho? To jsme turisti, ne? Jo, my jsme turisti. Ale jako, proč myslíš, co dělají lidi? Ale nic, v pohodě. To si nemůžeš brát tak vážně, ty to hned hrotíš. Se otočili. Nemáme vinotéku. Miláčku, bingo. No, to můžeme večer zaparkovat. A jíte, s tou razy jsme seděli. A jde, jsme opět na náměstí. Tady má také Mariánský slou. Jdeme přijíždět, jak už je kudí. Vidíte zámek ráno. Tady je to tady. Co jsi natočila kousek? Šoptala jsem, že to je bylo jí zjistit. Je to jako špatný, jo. Je to fajn. Je velké penzionky, je. Zámecký okrál. Tady jsme taky segávali. Hráčku.
A i tam se jede kamošovi. Ahoj. Jo. Zdravím Lubnici. Ahoj, Elčice. Jdeme do kopce na přehraju. Ok, ten kopečku. Okay. My jsme šli do kopečka teď, no. Ale teď je blahořeč, jo. Zlatý Milánek ušetřil mě od kopečku. Pusím. No, aby ses nepozdral. Miláček. Běž, prosím tě. Opovaž se s tou kamerou mě natáhnout. Už jsme jegli. Dobrý je to? Jo? Takhle. Tady je ten zámek vidět odevšud, no, z každé strany. No, tak potom z kopečka bych to dala. Kdybychom se zdrželi, než do těch sedmi. To už by šlo dobře. Tak je zámek. Zámek je kamatu, proč moc nevzal. Tady máme všelijaký penzionky. A už jsme v garáži. Tady se jde. Už budeme u parkoviště. Ahoj! Jsme na parkovišti už. Já se kají přijekají autem na přehradu. Zaparkujete? Vyskoupíme první nebo až tu druhou zastávku? Asi až tu druhou, Miláčku. Jo. Tady máte i parníky. To je ten parník. Jde parník. Máme další parkoviště. A jaké stáně? Jsem tě říkal, přes 2,5 na kým. Jo. Jsou teplé, že se šlo hrozně. No. Máme. A ještě do kopce. To bych klala jak pohan. Tady máš plážovky, máte. A jsou ti skánky šeraky. A jestli můžete koupit i košík. No, tě ho hodím na hlavu. Kdo chodí s košem, víš jak? Dirma Goto. Má popšel.
No, jsme na hrázi. Tady máme kakičky. Červená. Myslím na to? Jo. A zelená. Já už mám pár tipů, kam kají zajít do restaurace a tak. A jsme na hrázi. A kají na Gebranovskou fura. A tam je pláž, tam vzadu. Tam je. Tady máme ten mostek. Už se kam platí a platilo se. Přes přechod, že? Se platilo. A už se už neplatí prej. To zrušili, jo. Tak už jsi škadit. Jo. Tady máme všelijaký stánky, občerstvení. Pečená žebírka. Na langoše ale mám půl. Jachty, ráno v hrázi, linové plaky, linové plaky. Tady můžete lodní přepravu. Tady je zastávka první, chceš vyskopit tady nebo až tu druhou? No. Tady je. Šunková pizza z Koškirce je věc. To není vůbec nikde s tím, co? Co? Že tam nebude skoro vůbec stín, víš? Kam už zagu u stromu. Že já dneska to slouchu nedám. Kam máš stín u té chvíli? Jo, něco najdem. Ale vodička vypadá čistě okážně. Jo. Já se tomu říkám moravské jagra. Prelí hrázi, mega na pláž. Osa, nazvaný šádl.
má kde tak ptičky. Budeme tady. Půjčovna lodí. Si počíme lodičku a je převrátím a mistr Šafránek se utopí. To bude parádní den. Tady lítají voské, už je hrozný. Se nebo vyvé. A jsme na voské, tady to se vybíralo. Tady vidíte, krásný ráz. Tady zátoku. Také všude ty hrakečky. Tady se někdo snaží pádovat. Kamoško skákal odtud. Co? Že kamoš někam to skákal odtud. Jo. Tak to si nezpět. Nějaké občerstvení. Tak jo, tady je konečná. Jenom také kapiska, kde jsme skoupili zváčku a také i. Máte i takové skánky. Přišli jsme na pláž. Sezóna plným proudu. No, tak jsme na pláži. No. Byli jsme se osvěžit a koupání. Na koupání, tak tady vypadá na pláž. Dneska je strašně vedro. Vranov si říká, že to je Jagellonské, Moravské Jagellonské moře. Takhle. Těm mostkem to se ještě před dvouma rokama platilo a už se neplatí. Tady máme hlod.
Než je půl ve vodí, do vodí, tak vám nakočím. Tady máme kemp. Tak. Tady máte krásný sluníčko. My jsme Miláčkem posilomem, protože to celý na slunku bychom to nedělali. Já jste viděli jsme vláčkem sem. Vláček stojí 80 korun na osobu, dospělý dítě 50. Tak takhle. Nějak. Tady máte takovou sochu. Kamarádku tady mám. A takovýhle hák. Já mám kamarádku, jo. A tady máte všelaké restaurace. Ale okravou vosikají. Tak jo, já se vám zakluju, zase ozvu. Tak tady sedíme, je to taková restauračka, tady je to kuřácký, že jo, co kuřák, mám ze znáka a tady máte takový krásný výhled na přehradu Vranovskou. Lidi, to je můj tip, kdo nejste tady okolí, když jste někde od Čech, tak jsem vám doporučil přijet. Brňáci okolo Brna to znají. Určitě tak. Jinak vám přeju příjemný léko. Miláček už je. No, nazdar. Na zdraví. Krásným dní jsme na večeři a dali jsme si, já jsem si dělal guláš, kanší a tady Miláček kuřecí směs s ranolkama. A jsme kantery restaurací. Tak do večeří, nebo oběva, dobrou chuť. Večeří a jsme restaurací kantery. A Miláčku, jak ti chutnalo? Bylo to úžasné. Bylo to ostrý, opravdu taková mexická ňamka. Ze všem všudy ostrá, výborná. No a já jsem měl kanči i guláš, který byl dobrý. Také to tady vypadá a já se vám rozumím. Zreskový kantery, také to tady vypadá. Jdeme ven. No. Co nás nabíš tvý dobrý? Jo, jo. Tady máme. Já jsem si ty sedla fotila u baru. Kankery s kahyon. Pak večer. Jo, jako přežraná, co dobrý to bylo. Miláčku, řekni něco závěrem. Závěrem unavená, zaplavaná, přejezená. A ještě si dám víno a to teprve uvidí, dostane na holou. Tak jo. Nazdar. Já se s váma hloučím. Dávejte lajky, odběry a sledujte kanál Svět kolem nás. Ahoj. Jo, jakou srandu.